Vítejte u dalšího dílu podcastu Rohaté kostky, kde se vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammeru. Jmenuji se Doreach a jsem rád, že se tu opět shledáváme u další epizody. Ještě než začneme, rád bych zmínil spojenectví s battlebards.com, obří knihovnou zvuků, hudby a jiných efektů, kterou využíváme i v našem podcastu. Pro Dungeon Mastery, podcastery a streamery šňupající fantasy nebo sci-fi je to super nástroj na oživení jakéhokoliv kontentu. S kódem ROHATKA získáte slevu na nákup svých zvuků a nás budou mít o to radši a zpřístupní nám další zvuky. Teď už se ale pojďme vrhnout na naše další vyprávění událostí Broken Realms, ve kterých se i skaveni budou snažit realizovat vlastní plány. Exelsis bylo jedním z mnoha měst založených po válce Realmgate Wars v Guru. Jednalo se o přístavní město, ležící na pobřeží nazývané v originále Coast of Tusks kolem Spear of Malus, obrovského kusu kamene vytrženého ze starého světa. Tento mystický kámen umožňoval tamnímu lidu nahlédnout do budoucnosti, čehož mnozí měšťané využili ke zbohatnutí a výrazně posílili vliv města na dění v celé říši bestií. Toto si bohužel získalo pozornost boha chaosu Zínče, který vyslal do měst své nohsledy s cílem získat přístup ke Spear of Malus a odebrat obyvatelům města možnost poznání a pozměnění svého osudu. Konec konců, právě tato skutečnost by mohla narušit plány temného boha proměn. Stormcasti z řádu Knights Excelsior rozpoznali potenciální nebezpečí a rozhodli se zabít každého, kdo jevil jakékoliv známky nákazy chaosem. O něco později se stali posedlými myšlenkou ochránit své město před vlivem temných sil a několikrát obrátili své zbraně i proti nevinným občanům, jen kvůli magickému nadání, sklonům k agresivním výbuchům či častým onemocněním. Nakonec tak vyhladili téměř čtvrtinu města. Tento čin naopak vyděsil tamní lid a mnohé přiměl vstoupit do takzvaného kultu cesty osudu, který řídili démoničtí čarodějové. Poté, co se ke kultu připojil i nejvyšší arbitr, představený města, měli služebníci chaosu vše, co potřebovali k vykonání vzpoury a útoku na Knights Excelsior. Stormcastům se nakonec podařilo porazit démonické hordy i jejich smrtelné následovníky, ale za strašlivých ztrát na životech prostých občanů. Krátce poté bylo město obléháno hordami skavenů Kreče Warpfanga z klanu Rictus, který byl krvežíznivý jako Kornův pán chaosu a vychytralý jako Zínčův čaroděj. Obráncům se opět podařilo město uhájit, ale do čela města byl jmenován nový nejvyšší arbitr, jenž sympatizoval s Knights Excelsior a vládl městu pevnou rukou. Městem nadále otřásla zrada, nedůvěra a nenávist. Ale až vlna magie života vypuštěná během sylvaneckého rituálu u Velkého dubu v Gairenu naplno odhalila vážnost celé situace. Do Excelsis byli povoláni lovci upírů a čarodejnic z prastarého řádu Order of Azir, který vedl Galen Van Denst, jehož doprovázela jeho dcera Doralia. Za svůj život popravil Galen desítky, ba stovky kultistů chaosu a oživlých mrtvých. Jeho stoicismus a obratnost jsou na jeho věk velmi působivé a dovednosti s mečem a pistolí na bojišti ještě více. Při boji je Galen neustále v pohybu, bojuje s nevídanou jistotou. Jeho již zmíněná pistole střílí projektily ze stříbra a nerostu Nullstone, které jsou noční můrou každého kouzelníka a které jsou doprovázeny zábleskem bílého světla. Posílají tak všechny nepřirozené zrůdy zpátky tam, odkud přišly. Navzdory svému mládí je Galenova dcera Doralia obávanou agentkou Order of Azir, která si hravě poradí nejen s čarodějnicemi či černoknižníky, ale i s nekonečnými kouzly, která stvořil Necrokvake. Mnozí, kdo bojovali po jejím boku, tvrdí, že nikdy nemine jedinou šipkou vystřelenou ze své Sigmarem požehnané kuše. Ovšem mezitím Slanéšův novorozený potomek, dítě, jež temný princ porodil při ďábelském rituálu, dopadl do smrtelných hříší v Úlgu, kde se kolem něj shromáždili 10 000 služebníků boha potěšení.
Moc této démonické bytosti rostla každým dnem. Po nějaké době došlo k jejímu rozdělení na dva hrozivé démony, Dexesu a Sinesu. Dexesa sama sebe považuje za Slaanéšovu pravou ruku. Věří, že existuje čistě proto, aby rozbila příměří nepřátel temného prince a porazila je jednoho po druhém. Pokud to znamená, že si bude moci užívat v grandiózních, stále se stupňujících potěšení, které jí dopřávají bitvy, tím lépe pro ní. Zatímco její sourozenec se vyžívá ve fyzických rozkoších, pravá moc Sinesy leží ve svádění a manipulaci okolních bytostí. I ten nejkratičtější pohled na její pekelnou krásu udělá ze smrtelníka jejího otroka a nižší ze Slaanéšových démonů bez zaváhání plní její každičký rozkaz. Tato dvojice démonů se rozhodla naplno využít strachu, lží a nedůvěry panující v Exelsis. Za prvé chtěli dosáhnout dobytí města, uspět tam, kde Zinch selhal. Za druhé, jejich rodič byl zesláblý ve svém vězení mezi říšemi světla a stínu a bylo třeba jej nasytit. Žádný pokrm pro něj nebyl chutnější než duše elfů a zrovna tato rasa v Exelsis trpěla ze všech nejvíc. Každý den byly tucty elfských měšťanů masakrovány náboženskými fanatiky z Order of Azir či Knights Excelsior, obojí jménem Sigmara. Zabíjení dalších elfů jménem jiného boha si zajisté nikdo nevšimne. Sinesa vyslala do města své následovníky, kterým se podařilo ukrýt před zraky lovců démonů, nebo je alespoň svést, zabít a nahradit. Jakmile se infiltrovali do Order of Azir, nebyl sebemenší problém odvádět elfy stranou a shromažďovat jejich duše. Aby na sebe zbytečně nepřitahovali pozornost, rozhodli se démoni uzavřít spojenectví s tamním klanem Skavenů, který by zaútočil na město z hlubin odporných kanálů a rozvrátil městské obrany. Lovci čarodejnic i Stormcast Eternals cítili demonickou přítomnost ve městě a udělali vše proto, aby ji vymítili. Následně byli značně překvapeni, když jim bylo skrze vizi ukázáno, že nepřítel se sice blíží, ale jedná se o nekonečné zástupy oruků, gargantů a grotů, v jejich čele stál masivní, rozzuřený kentaur. Bylo jim hned jasné, že se blíží bitva, která může navždy rozhodnout o osudu Exelsis. Za úsvitu městem zněla ozvěna tisíců výkřiků. Útok na město nepřišel zevnitř, kde byly masakrovány hordy nevinných, ani zvenku, jak mnozí očekávali. Místo toho přišel ze spoda. Hřibovité mraky zeleného kouře doprovázely ohlušující expoze chaotitových zbraní. Některé části silnic se propadly do hlubin. Vzniklé díry na ulicích odhalily strašlivé, svítící portály podzemí zvané No-Halls, které narušovaly hranice reality a z nich se hrnuly hordy krysích válečníků. Warlock Bombardier, zvaný Ratačak, byl mezi svým druhem známý pro svou posedlost ohněm, která mu způsobila hrozivé popáleniny na většině jeho zohaveného těla. Tento kouzelník z klanu Skryer používá zápalné rakety, které po detonaci dokáží zapálit i nehořlavé materiály, zajisté díky použití černé magie. Do Exelsis Ratačaka doprovázel oddíl jeho věrných Stormfiendů, jejichž blesky generující rukavice Shock Gauntlets byly upraveny tak, aby mohly způsobit co největší destrukci. Ani Ratačak nevěděl o tom, že nebyl jediným skavenem, kterého si novorození démoni najali. Trojice ešinských vrahů využila chaosu bitvy a pohybovala se nikým nepovšimnuta ve stínech. Jejich úkolem bylo zajmout 12 významných elfských šlechticů a přivést je do trosek prastarého kostela, kde mezi tím šestice kultistů chystala rituál. Netřeba asi zmiňovat, že agenti klanu Ešin splnil svůj úkol bez sebemenších problémů. Nebýt jejich nadlidské disciplíny a odolnosti mysli by zajisté zešíleli při pohledu na rituál, který služebníci Slaanéše vykonávali a který do Exelsis povolal cosi děsivě nebezpečného. Jednomu elfovi po druhém podřezali kultisté hrdlo a nechali jejich krev téct do obrovské nádoby. Poté pronesli temná slova. Dvojice démonů se zjevila v nádobě plné rudé tekutiny. Pohybovali se ladně, přesto strach nahánějíce, jako žralok plující kolem své kořisti a čekající na pravou chvíli. Všichni služebníci padli na kolena před potomky svého milovaného boha. Možná z úcty, ale spíše protože je to nadpřirozená, kouzelná aura obklopující oba démony, přinutila udělat.
Poté, co uspokojila svou hříšnou žízeň, se dvojčata chytla za překrásné, na dotek hebké ruce, zakončené ostrými drápy, a jejich rozkošný úsměv odhalil hrozivé špičaté zuby. Pád Exelsis se blížil. V těchto divokých časech se každý hlásí o slovo. Vypadá to, že životem ve smrtelných hříších smíkají mnohem děsivější události než samotný Necrokvake. Čeká nás ještě pár dílů o Broken Realms, takže zůstaňte s námi na této předlouhé pouti. Já se s vámi pro dnešek loučím. Užívejte svého milovaného hobby, podporujte kreativní autory, ale především přeji příjemné chvíle strávené při barvení vašich plastových ratolestí. Chtěl bych velice poděkovat našim patronům na startovači. Mnohokrát děkujeme mistru Makajsonovi, Kubíkovi, Tyrusovi, Barikovi, Cezar Martinovi, J. Prokopovi, Revitalovi, Gálovi, Aisu Kirejovi, Emeldir, Velkýmu Danovi, Todovi, Exdeovi, Moránosovi, Garentorovi, Deskofobi a Mirkovi Kodadovi. Jste motorem tohoto projektu a my jsme za to opravdu vděční. Speciální poděkování patří i Fift.cz, který se krom skilltojů a deskovek věnuje i wargamingu. Díky Fiftu mám více času na tvoření podcastového Warhammer contentu pro vás posluchače. Navíc točím u nich videa o barvení miniatur a šířím Warhammer dál do světa. A to je za mě velké plus. Děkuji, velice si toho cením. A na závěr, jak se vám líbí naše podcasty? Něco, co byste chtěli změnit? Budeme rádi za komentář na YouTube či Soundcloudu, protože nám záleží na tom, abyste měli poslech co nejpříjemnější. Navíc tím podpoříte bohy YouTubeového algoritmu. Zároveň jsme moc rádi za šíření podcastu, protože nikdy nevíte, koho to může zlákat do světa Warhammeru a rozšířit tak naši českou herní komunitu. Mockrát vám děkuji za pozornost a nechcou vám bohové kostek nakloněni.